Dobrý den, přátelé. Čas je běžet s dlouhým krokem a tak je dnes už 306. den roku, což znamená, že do Silvestra už máme letos jen a pouze 59 dní a navíc je tu první listopadový monitor. No a dnes je den, kterému se říká lidově dušičky, jinak tedy vzpomínka na všechny věrné zesnulé, památka všech věrných zemřelých nebo také svátek zesnulých či památka zesnulých. Památku věrných zemřelých zavedl roku 998 opat z kluny svatý Odilo, který se snažil pokřesťanštit pohanskou tradici, u které se krátce zastavím. Oslava dušiček se odvíjí od slavnosti nebo svátku všech svatých, který připadá na 1. listopadu. V noci z 31. října na 1. listopadu slavili keltové konec léta a nový rok, svátek Samhain. Samhain byl podle keltské tradice časem, kdy se duše zesnulých vrací domů a jejich příbuzní jim svítilnami z vydlabaných hřeb pomáhají na cestě do podsvětí. Na ochranu před zlými duchy se lidé převlékali do hadrů a malovali si obličeje. Historickým předchůdcem křesťanských dušiček byly u pohanských slovanů ritualizované oslavy či hostiny, konané přímo na nekropolích na počest zesnulých předků. Svátku Samhain je svou podstatou a znaky nejvíce podobný Halloween, slavený večer 31. října, ovšem v anglosaských zemích, takže u nás vlastně nemá co dělat. Ostatně jako spousta dalších věcí od tamtu přicházejících. Na den památky zesnulých nebyl v kalendáři až donedávna žádný svátek, ovšem od roku 2011 je tam jméno Tobiáš, což je mužské křestní jméno hebrejského původu. Vzniklo pořečtěním hebrejského jména Toviahu nebo Tovia či Tuvia a vykládá se jako hospodin je dobrotivý, případně mým dobrem je hospodin. Osamostatněnou zkráceninou je pak Toby. Tobiášů nebo Tobiasů je prý u nás 1911 a je tedy na 325. místě, přičemž je udávaný věkový průměr 7 let. A k Tobiášovi můžeme přidat ještě jména Achil a Achileus, kteří také dnes slaví své jmeniny. Všem tedy popřejme vše nejlepší, ale přitom nezapomeňme na vzpomínku věnovanou svým předkům. Od vzpomínek na své předky přejdeme k malému historickému okénku. Začneme rokem 1308. To byli všichni členové templářského řádu ve Španělsku zatčeni a uveženi do vězení. O 70 let později, v roce 1378, vydal Karel IV. nový mincovní řád, který stanovil, že z jedné hřivny se má razit 70 grošů. Tady mě napadá otázka, kdy někdo stanoví, kolik 100 korun se má vytisknout z role toaletního papíru. A je tu rok 1892. Zcela určitě lahodí všem, kteří ctí hvězdu postavenou na špičku a červenobílý des, protože v tomto roce byl založen první sportovní klub Slávia Praha. V roce 1985 byl otevřen úsek metra 1B Smíchovské nádraží Florence. A v roce 1988 byl vypuštěn tzv. Morrisův červ, první počítačový červ šířený prostřednictvím internetu. Dnes se mu říká vir. Jeho autorem byl Robert Tapan Morris. Po malém historickém okénku tu teď mám jednu pranostiku. Když na dušičky jasné počasí panuje, příchod zimy to oznamuje. Pranostika nás přivedla k teplotním rekordům naměřeným v historii na dušičkový den. V roce 1956 to byly minus 4 stupně a 3 desetiny Celzia, ovšem rok 2020 byl pomalu letní, ne teploměry se vyšplhaly až na 19,3 stupně Celsia, samozřejmě plus. Teplotními rekordy jsme se dostali nakonec úvodu dnešního monitoru a ten se vydává na svou pouť mediálním prostorem. Hned na začátku mám takový dojem, že až uvedu zdroj následujícího příspěvku, tak někomu praskne žilka. TAS píše Expert navrhuje, aby USA změnili svůj přístup k rusko-ukrajinskému konfliktu. Plán amerických neokonzervativců na obklíčení Ruska vojsky NATO v oblasti Černého moře selhal. Ukrajině hrozí ekonomický a vojenský kolaps. Tento názor vyjádřil profesor Kolumbijské univerzity Jeffrey Sachs v článku, který zveřejnil řecký list Katy Plán neokonzervativců na obklíčení Ruska silami NATO v černomorském regionu selhal. Rozhodnutí, která nyní USA a Rusko přijmou, budou mít obrovské důsledky pro mír, bezpečnost a prosperitu celého světa. Došlo ke čtyřem událostem, které zmařily naděje neokonzervativců na rozšíření NATO na východ. Ukrajina, Gruzie a tak dále. První je zřejmá. Ukrajina je zdevastovaná, Utrpěla tragické a strašlivé ztráty na bojišti. Rusko vyhrává opotřebovávací válku, což se od počátku očekávalo, ale neokonzervativci a mainstreamová média to dodnes popírají, píše americký ekonom. Podle jeho názoru podpora neokonzervativní strategie USA v Evropě klesá. Polsko již s Ukrajinou nevyjednává, Maďarsko se dlouhodobě staví proti neokonzervativcům, Slovensko si zvolilo proti neokonzervativní vládu. Vedoucí představitelé EU mají mnohem vyšší míru nesouhlasu než souhlasu. Významný je také pokles ekonomické podpory Kijeva ze strany USA. Řadoví členové republikánské strany, několik uchazečů o prezidentský úřad z této strany a rostoucí počet republikánů v kongresu se staví proti dalším výdajům na Ukrajinu, poznamenává expert. Podle jeho hodnocení může Rusko zesílit svou ofenzívu a Ukrajina utrpěla obrovské ztráty na živé síle, vybavení, dělostřelectvu a protizdušné obraně. Ukrajině hrozí ekonomický, demografický a vojenský kolaps – zdůrazňuje ekonom. Co by měla vláda USA udělat, aby se s touto potenciální katastrofou vyrovnala? Je naléhavě nutné změnit kurz. Velká Británie radí spojeným státům, aby eskalovali, protože trvají na svých imperiálních zálibách z 19. století. Američtí neokonzervativci jsou nadále imperiálně arrogantní. Musí naléhavě převládnout chladnokrevnější přístup. Prezident Joe Biden by měl informovat prezidenta Vladimira Putina, že USA zastaví rozšiřování NATO na východ, pokud dosáhnou nové bezpečnostní dohody. Biden by měl souhlasit s jednáním o bezpečnostní dohodě, která by byla podobná, i když ne ve všech detailech, návrhům prezidenta Putina ze 17. prosince 2021. Od Bidena by bylo hloupé, že odmítl jednat s Putinem v prosinci 2021. Nyní nastal čas tak učinit. Podle se existují čtyři klíčové aspekty pro dosažení dohody. V této souvislosti musí Biden souhlasit s tím, že se na to nebude rozšiřovat na východ, ale také s tím, že se nebudou rušit předchozí vlny rozšiřování. Kromě toho se nová dohoda musí týkat jaderných zbraní. Jednostranné odstoupení USA od smlouvy ABM v roce 2002 od smlouvy o likvidaci raket středního a kratšího doletu v roce 2019, rozmístění raket Aegis v Polsku a Rumunsku a pozastavení smlouvy Start-3 ze strany Ruska v roce 2023, způsobily vážné napětí, pokračoval Sachs. Domnívá se, že Moskva a Kiev se budou muset dohodnout na nové hranici za podmínky, že Krym a regiony na východě Ukrajiny zůstanou součástí Ruské federace. Změny hranic budou doprovázeny bezpečnostními zárukami pro Ukrajinu, které jednomyslně podpoří Rada bezpečnosti OSN a státy jako Německo, Turecko a Indie, domnívá se expert. Za další aspekt považuje obnovení obchodních, hospodářských, kulturních a turistických vztahů mezi USA, EU a Ruskem. Klíčem k dlouhodobému míru v Evropě je kolektivní bezpečnost, jak to požaduje Organizace pro bezpečnost a spolupráci v Evropě, zdůraznil Sachs. No a je tu vzhled RU. Vojenské předmostí USA v Evropě se rozpadlo. Objevily se první výsledky vítězství v uvozovkách proruského politika Roberta Fica ve volbách na Slovensku, které byly pro Washington krajně nepříjemné. Slovensko totiž začalo hledat způsoby, jak změnit vojenskou smlouvu se Spojenými státy, která byla narychlo uzavřena těsně před zahájením ukrajinské speciální operace. Proč FICO považuje tuto dohodu za přímou hrozbu pro bezpečnost své země? Nová slovenská vláda dává jasně najevo, že její politika se bude výrazně lišit od politiky jejich předchůdců, a to i ve vztahu ke Spojeným státům a Ukrajině. Přímo to uvedl slovenský ministr obrany Robert Kaliniák v rozhovoru s americkým velvyslancem. Slovenské vedení už nebude do Kieva dodávat zbraně a střelivo a hodlá také přehodnotit dohodu s Washingtonem o obrané spolupráci. Uzavření této dohody za předchozí vlády v Bratislavě vyvolalo v zemi hlubokou politickou krizi. Vojenské vedení toto rozhodnutí odůvodnilo záměrem získat ze Spojených států investice na rekonstrukci dvou leteckých základen. Bylo zdůrazněno, že podobné dohody američané uzavřeli s Rumunskem, Bulharskem, Polskem a dalšími státy východní a střední Evropy. Schválení dohody by možná nezbudilo širokou pozornost, Kdyby se proti tomu nepostavil generální prokurátor Maroš Žilinka, byl přesvědčen, že mezinárodní smlouva omezuje suverenitu Slovenska. Zejména poskytuje možnost americkým jednotkám setrvat na území Slovenska po neomezenou dobu a umístit tam jaderné zbraně. Připomínky generálního prokurátora byly zveřejněny 3. ledna 2022. Současný slovenský premiér a tehdejší opoziční lídr Robert Fico stanovisko generálního prokurátora podpořil a navrhl uspořádat plebiscit o schválení dohody se Spojenými státy a také dát k obecnému hlasování požadavek na předčasné parlamentní volby a řadu sociálních témat. K uspořádání plebiscitu jehož výsledek se všem zdál zřejmý. Slovenská společnost tradičně není nadšená prohlubováním spolupráce v rámci NATO bylo potřeba nazbírat 300 tisíc podpisů. Slovenské úřady si to uvědomili, že FICO může snadno zorganizovat sběr dostatečného množství podpisů a tak si vynutili urychlený podpis smlouvy. 12. ledna 2022 jejich vláda schválila a 4. února ve Washingtonu podepsali minister zahraničních věcí a evropských záležitostí Ivan Korčok a minister obrany Jaroslav Nať ze slovenské strany a minister zahraničí USA Anthony Blinken. Dohoda upravuje přístup Spojených států k dohodnutým zařízením obrané infrastruktury a zařízením Slovenské republiky. Zdůrazňuje se, že dohoda neznamená neomezený souhlas Slovenské republiky s přítomností ozbrojených sil Spojených států amerických na území Slovenské republiky. Před schválením smlouvy slovenským parlamentem se generální prokurátor Žilinka zoufale pokusil zabránit ratifikaci. Uveřejnil otevřený dopis, ve kterém předmětný dokument srovnal se smlouvou o dočasném rozmístění sovětských vojsk na území Československa ze dne 18. října 1968. Československo-sovětská dohoda podle generálního prokurátora hovořila o dočasném nasazení sovětských ozbrojených sil, ale to jim nezabránilo v setrvání na území Československa dalších 20 let. Na slovenské poslance však neměl v projev žádný vliv. Na schůzi Národní rady 9. února byla dohoda se Spojenými státy schválena, i když s obtížemi, bylo pro ní odevzdáno 79 ze 150 hlasů, přičemž stačilo 76. Frakce Smer SD a hlas SD. Které dnes tvoří vládní koalici, hlasovali v celém rozsahu proti. V únoru 2022 tak američané vytvořili nepřerušený řetězec států se zvláštními spojeneckými závazky na východním křídle NATO. Slovensko se stalo poslední zemí v tomto řetězci. A jak se nyní ukazuje, ukázalo se, že to byl článek slabý. Ficovi volební slivy ho ukázali jako politika, který se obává ozbrojeného střetu mezi Severoatlantickou aliancí, jejíž součástí je i Slovensko, a Ruskem. To je přesně to, co vysvětluje jeho slib nepustit Ukrajinu do aliance. Členství Ukrajiny v NATO zhorší bezpečnostní situaci v našem regionu. V jakémkoliv konfliktu mezi Ukrajinou jako členem NATO a Ruskem bude Slovensko povinno bojovat na straně Ukrajiny. Ne, děkuji, řekl Fico. Současný slovenský premiér se samozřejmě domnívá, že hypotetická přítomnost amerických vojáků na Slovensku je stejně výbušným faktorem jako členství Kijeva v Severoatlantické alianci. Proto slovenská vláda zamýšlí přehodnotit dohodu se Spojenými státy, která umožňuje americkou vojenskou přítomnost na slovenském území. Je však třeba mít na paměti, že vypovědět smlouvu s Amerikou je právně nemožné, protože byla uzavřena na 10 let. Můžeme mluvit pouze o úpravě formulace. Před slovenskou vládou tak stojí nelehký úkol. Tváří v tvář hrozícímu tlaku Washingtonu by smlouva měla být oslabena do té míry, aby američané nemohli použít jako právní základ pro přeměnu Slovenska ve svůj vojenský odrazový můstek. Ač to nebývá v monitoru zvykem, už po čtvrt hodině půjdeme domů a doma zůstaneme až do konce. Skrytá pravda. Článek začíná. Jak se dělá propaganda za těžké peníze? Čtěte pozorně. I my si dovolili jeden takový článek napsat a uvidíme, zda vláda zaplatí. V článku pak najdete data, jak se za to platí. Náš korespondent, specialista, vyškolený na nejlepší České univerzitě politických věd, píše přímo z Moskvy a má ty nejpravdivější zprávy z nejpravdivějších. Které žádný proputinovský dezinformátor neodhalí. Z Ukrajiny, přímo ze štábu americko-ukrajinského elitního gigamišlenkového útvaru, prozradil další vynález, který vyděsil celou ruskou armádu. Kejnžal neboli dýku vystřelenou z útočného letadla ve vzduchu zastaví, otočí a pošle do místa vystřelení. Ruská armáda je před hroucením a bojí se vystřelit jakoukoliv raketu. Vynález je založen na bázi fluidní standardními metodami nedetekovatelné látky, která je nositelem fyzikálních vlastností. A Putler, prostě za neschopnost dezertérů, kteří prchají z bojiště, před touto strašnou nedetekovatelnou látkou osobně popravil. 256 373 dezertérů a vozí je letecky na severní pól, aby je tam nikdo nenašel, a uklízí mrtvoli do věčného ledu v prostoru geografických souřadnic 73. stupně severní šířky a z tého stupně západní délky, ve kterém indukční čáry magnetického pole směřují přímo kolmo k zemskému povrchu. Možná si řeknete, že na ty hovadiny vám nestálo za to otevřít tento blábol, ale stálo, zde máte důkazy, kam v součtu kráčí vaše miliardy ze státního rozpočtu i díky jourové, a to už legrace není. A řekli jasně v létě, že toto budou podporovat ještě víc. Nevyjdeme s platem, říká už 45% rusů, dalších 36% má potíže. Vše se zhoršilo za pouhé dva roky. Za poslední dva roky se podíl Rusů, kteří nemají dostatečný plat k uspokojení svých základních potřeb, zvýšil o 20%. A tak dále. Rusové popravují vojáky, kteří odmítají plnit rozkazy. U Avdívky mají tisícové ztráty, tvrdí Bílý dům. Rusko zachrání jen socialismus, řekl komunista v důmě, Volodin mu vytkl pesimismus. Ruský voják letěl s duchem 34 metrů, drsné video má varovat další zájemce o rekord. Děsivé ruské ztráty u Avdívky, stovky zničených obrněnců a tanků, píše ISV. Už se ví, jak zacházet s potravou pro z řad vězňů, žádný ústop mrtvoli skladovat zvlášť. Obscénní schůzka z vrahy. Izraelce rozuřilo jednání Hamásu s Moskvou. Egyptské letovisko zasáhla raketa, nachází se 200 km od gazy. Putinovo skleněné oko všechno vidí, počet kamer s rozeznáváním obličejů v Rusku prudce vzrostl. Ruská docentka farmakologie zemřela po pádu z výšky, veřejně odmítala Putina i válku na Ukrajině. Rusko cvičí na masivní jaderný úder, zkoušky se účastní pozemní, námořní i vzdušné síly. Izrael údajně zlikvidoval tři vysoce postavené teroristy z Hamásu. Teroristé z Hamásu dorazili do Moskvy, důvody Moskva nezdělila. Čtveřice členů ruské tajné služby vyletěla do povětří, mezi nimi sadista, který mučil vězně. Možná si řeknete, že Forum 24 sice chrlí tyto žvásty, ale nemůže na tom stejně jako Petrková či Zítko vydělávat. Opět se mílíte. Ale jinak, peníze z rozpočtu putují na nezávislá média, což jsou ta závislá na probruselské propagandě a jaké si fondy je proměňují v granty a ty granty dostávají média klaky jourové. Pěti koalice, předtím i Babišova přes Vojtěcha, Bruselu a USA. A tak my si tady žijeme. Takže vláda neplatí přímo Forum 24, neovlivní Cempera manipulátora a další, ale přes státní agentury přeměněné v granty se vše zakamufluje. A to jsou ty politické neziskovky, které už chce Fico odříznout o státního rozpočtu. Opět zde důkaz podaný na zlatém podnose. Forum 24 Analýza fungování médií patřících do svěřeneckého fondu premiéra Andreje Babiše 175 000 korun. Neovlivní kdo vydělal na COVID-19 200 000 korun. Projekt má na starosti editorka Johana Hovorková. Na zmíněnou sérii dostalo fórum grant 175 000 korun. Šafr také chystá novou intelektuální přílohu inspirovanou sobotní orientací lidových novin, kterou sám v roce 1997 zakládal. Přílohu Nová orientace má vést historik Petr Hlaváček z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy, dosavadní přispěvatel webu. Orientace měla velký úspěch, dnes jsou ale lidové noviny v otroctví míní šafr. My se proto rozhodli, že vytvoříme při našem webu a časopise novou orientaci. Přizveme autory z akademické sféry, intelektuálního života a na to potřebujeme peníze. Vysvětluje, na co má jít další grant ve výši 600 tisíc korun, rozvojový, cílený na zvýšení kompetencí a vytvoření podmínek pro ekonomickou úspěšnost denníku Forum 24, jak uvádí fond. Redakci kromě Hlaváčka rozšířil Antonín Havlík, který do fora přišel z webu pro mladé Refresher. Také si pokládáte otázku, proč vláda na tyto hovadiny vydává peníze v ceně desítek milionů a ta, která na ta zvěrstva nadávají, nazývá pěti destrukce dezinformátory. I když s tím začal už za Babiše jeho poskok Vojtěch. Chudí lidé se skládají po 100 korunách na těžce postižené děti, na které vláda nemá peníze, protože si platí své politické neziskovky. Prostě slušně to vynáší a zde máte důkaz, kolik asi vyinkasoval peněz šafer za tyto bláboli vis skrýny dříve. A manipulátor Cemper to za peníze pozhok fakt checkinguje. A pozor, výše částek je jen malilinkatý výsek jako ukázka. Celkem tam proudí desítky miliard a lidé chodí do potravinových bank. Na ně vláda nemá v rozpočtu. Teď je tu zvědavec. Jak nám jejich p. rezident uštědřil políček, aneb chartista či rozvědčík, my jsme jedna parta, nebo partaj, tak a je to za námi. A bolelo to moc. Hlavně zdravý selský rozum, ten přímo trpěl a úpěl. Budeme se hold teď muset více dívat na Batmana a méně počítat, kolikero metrů má naše novodobá spravedlnost. Elita totiž přichází spolu. Škoda, že našich dolních deset milionů nemohlo být na té slávě s nimi. Generalisimus P, rezident, by jim vysvětlil, že tomu špatně rozumějí: že to nejspíš nebude o tom, dají-li či nedají-li medaily, nejbrž, že oni jsou sakramentsky mazaní. Oni chytře povědí, že musíme padnout až na dno, abychom zase mohli umět vstát. Pane Vachmajste, vy jste hlava. Vy dovedete uhodit hřebíček na hlavičku a že to málem názorně předvedli na jednom vojáčkovi už na Vítkově. Toho bohdá nebude, abychom takové potomky měli, pravil rozuřený Jan Žižka k opilému maloměšťákovi z Broučkyády Svatopluka Čecha. Autor, aby se nejčko pořádně zastyděl, že se nejmenuje raději Evropan, jak nám soudruh generál z NATO, agent 107, v sobotu večer vytěl jeden výchovný políček. Ty jeden Čecháčku, ty si snad myslíš, že 28. říjen budeš slavit jenom s svého státu? Kdo to jak tě živ viděl, aby jejich pl rezidentu někdo netleskal? Když už se pávkovi pojatci tolik nadřeli, aby nějaký dezolátus clausus jejich generálovi netleskal, to už si dovolujou přes příliš. Tohle se poví až do Brusele. Tohle si eurosoudruzi povíme jinde a jinak. Naštěstí vláda věcí jejich se jim zpět zas navrátila. A tak jim mohla zapět, respektive v době, kdy jejich generalisimus byl na školení, jak škodit imperialistům, vlastně nemohla zapět, ta jejich charta, pardon Marta. Jo, Marta, jo, Marta, Martu zná celá parta, jo. A teď už zase můžeme zapět, a to nejen jim, ale i jejich kamarádičkům a všem těm nobl soudruhům farázům, co to nemohli přijmout od toho nefešního, neakundátního předchůdce. Ale to oni moc dobře vědí, neboť jsou, jak se říká, řádně uvědomělí. Jejich komunista je totiž úplně jiný level než ten náš komunista. Jejich je totiž lepšo člověk zatímco ten náš prý byl jen hulvácký vulgární vepřočlověk, jak ostatně moudře pravil ten jejich kalousek. Kníže má přeci klidu blíže. A my se teď jdeme historicky znemožnit a zrušíme celou OSN a zakážeme chci míry. Palacký se hrůzou obrací v hrobě a já kledbu zůstavuji tobě. Za to, že jsi mi z vůli dávala leopardí stíhačko F-35. Ale jedno si jim za trumf ponechat musí. Oni naučili i ateistu obrátit se k Pánu Bohu. Za co, pane Bože, za co trestáš tento prostý lid? A na závěr je poznámka editora. Za blbost, chlapče, za blbost. A také za ignoranství a nezájem o politiku. S editorem nelze než souhlasit. A dalším na řadě je Jan Mercasík z Defensu. Hladík chce změnit ústavu a připravuje si tím cestu na klimatickou žalobu. Zpravodajské servy bez přemýšlení a bez kritického přeskoumání převzali a přetiskli narativ PR se chce Ministerstvo životního prostředí, že chtějí do ústavy České republiky doplnit ochranu vody. Akorát, že tento ostentativně chválihodný záměr je pouhý trojský kůň, z jehož pomocí chce minister Hladík do ústavy propašovat i něco jiného, podstatně důležitějšího, dokonale gumového a zneužitelného. I dnes spíše, měli bychom k vodě jako ke strategické surovině přistupovat, řekl minister životního prostředí. Proto vláda navrhuje změnu ústavy s výslovnou vyšší ochranou vody. Jedná se o článek 7 Ústavy České republiky, ten doposud zněl takto. Stát dbá na šetrné využívání přírodních zdrojů a ochranu přírodního bohatství. Hladíkův návrh ale pouze nedoplňuje ochranu vody. On úplně přepisuje a předělává jádro článku 7 na zcela jiné znění. Stát dbá o šetrné využívání přírodních zdrojů, zejména vody, a o ochranu životního prostředí. Všimněte si nenápadného, ale zcela zásadního rozdílu. Zatímco původní znění ústavy hovoří o ochraně přírodního bohatství, hladíková verze namísto toho říká ochrana životního prostředí. Proč je to důležité? Protože nedávná empírie nás učí, že klimaaktivisté si osvojili velmi kreativní a drzou taktiku násilného vynucování dekarbonizačních opatření skrze soudy, kterým jako argument předloží právě neuvěřitelně překroucený výklad právě ochrany životního prostředí. Například v Montaně podalo 16 rostomilých dětí ve věku 2 až 18 let, ve skutečnosti sehnaných nevládkou Old Chinder Trust klimatickou žalobu kauzu zvanou Health versus Montana. Ta argumentovala v kostce takto. Za prvé, ústava Montány říká, že stát a každá osoba mají udržovat a zlepšovat čisté a zdravé životní prostředí pro současnou i budoucí generaci. Za druhé, klimatická změna má negativní vliv na přírodní prostředí Montány, jakož i na fyzické a hlavně psychické zdraví dětí a adolescentů, muset sledovat tání ledovců, což je v rozporu s požadavky ústavy. Za třetí, ergo klimatožaloba požaduje, aby nejvyšší soud Montány judikoval, že je protiústavní, aby Montána nebojovala proti klimatické změně a že musí přikázat Montáně, aby ve svém zákoně na ochranu životního prostředí povinně začala zohledňovat emise CO2 a klimatické aspekty, ačkoliv to doposud nedělá zejména co se týče energetických staveb. Žaloba, na které se podílel montanský člen panelu OSN IPCC, samozřejmě okamžitě uspěla. Obžaloba povolala jako soudního znalce promovanou geofyzičku a disentní klimatoložku Judith Curry, která byla připravena rozcupovat mizerné důkazy klimaaktivistů. Montana se však rozhodla hrát to raději čistě jako nudný procedurální spor o pravomoci a prohrála. I v naší zemi již jsme měli podobnou klimatickou žalobu. Podal ji spolek klimatická žaloba, který se nijak netají tím, že jde o účelovou slepeninu za účelem maximalizace úspěchu reálně nejde o nikoho jiného než o neblaze proslou nátlakovou organizaci Ekologický právní servis po řadě kontroverzí přejmenovanou na Frank Bolt advokáti. I ti se s odvoláním na totéž perverzní překroucení práva na příznivé životní prostředí domáhala faktického nároku na zákaz průmyslu a dopravy. Česká klimažaloba v prvním kole uspěla stejně jako ta montanská, ovšem s jedním háčkem. Akademie věd České republiky, jdoucí jako vždy s dobou, si zřídila Centrum pro klimatické právo, které průběh pražské klimažaloby podrobně popisuje. Klíčová je tam tato zmínka. Žalobci svá tvrzení založili přímo na uvedených mezinárodních a evropských dokumentech Protože Česká republika nemá rámcový klimatický zákon, který by vytyčil cíle, například cíl klimatické neutrality, dlouhodobé a krátkodobé cíle snižování emisí nebo cíle adaptace, o nějž by se žaloba mohla opírat. O to tu jde. Doposud mohli klimažalobci pouze odkazovat na zahraničí rámcové dohody a zkoušet znásilňovat článek 35 listiny základních práv a svobod, který říká, Každý má právo na příznivé životní prostředí. Každý má právo na včasné a úplné informace o stavu životního prostředí a přírodních zdrojů. Při výkonu svých práv nikdo nesmí ohrožovat ani poškozovat životní prostředí, přírodní zdroje, druhové bohatství přírody a kulturní památky nad míru stanovenou zákonem. Jenže s tím je jedna velká potíž. Ten samý článek, který obsahuje zneužitelnou klauzulku o právu na příznivé životní prostředí, totiž ve třetím odstavci obsahuje i jasné pravidlo proporcionality nad míru stanovenou zákonem. Takže extenzivní výklad, jako v Montáně nefunguje, není oprávněný. Aby klimažaloby v České republice uspěly a aktivisté mohli konečně začít ve velkém násilím zakazovat a v posledku vyvlastňovat a bourat průmysl krávy, auta a tak dále, stejně jako v nizozemské klimažalobě, nebo alespoň zakázat tepelné elektrárny a vynutit větrníky jako v montáně, potřebují jako první právě nějak nenápadně prosadit tu míru stanovenou zákonem. Přesně o to se teď snaží urputně klimaaktivistický minister Hladík. Načasování tohoto pokusu je ideální. Pozornost celé veřejnosti je upřená na války v Izraeli a na Ukrajině. Zdánlivě kosmetická změna se snadno schová a pokud by si ji někdo všiml její šikovné zarámování do narrativu válek o vodu, krásně podvědomně zarezonuje s emocemi veřejnosti a sleze se s nimi bez odporu. A když se mu to celé povede prodat jako jen doplněk o vodě, poslanci se snadno nechají zmanipulovat a nevšimnou si té změny jednoho slovíčka, o kterou jde skutečně a v prvé řadě. Minister Hladík je zatraceně chytrý chlap, to se mu nedá upřít. Bohužel je to i nekompromisní zastánce Green Dealu, který chce implementovat fanaticky v plné síle bez ohledu na destruktivní dopady. Je to také vůdčí síla za dekarbonizační politiku v koalici spolu, jak o něm ve svém medailonku napsal Daniel Kaiser z Echa. Petr Hladík je velmi ambiciózní člověk, který si zřejmě vyhodnotil, že s radikální zelenou politikou alá EU se dá politicky dojet vysoko. To díky němu, respektive jeho vinou KDU ČSL zaujala před rokem a půl, který souběžně se zveřejněním balíčku Fit 455 komisařem Timmermansem radikálně zelené postoje typu konec těžby uhlí uspíšit hodně před rok 2033, mohutně podporovat další rozvoj tzv. obnovitelných zdrojů a instalovat solární panely na budovách. 100 000 soláry. Nově osázených střech veřejných budov se od Lidovců dostalo do programu Koalice spolu. Lidovci jako první z parlamentních stran se už v roce 2019 přihlásili k vyšinuté představě uhlíkově neutrální ekonomiky do roku 2050. Když koalice spolu dávala dohromady svůj program pro volby, za Lidovce kapitolu a životní prostředí na starosti vyjednával právě hladík a jeho protějšek z ODS Alexander Wonder se ocital v defenzívě a hladíka musel brzdit. Naštěstí novináři z Idnesu e hladíkova Trojana vytáhli na světlo. Stále je tedy čas napsat svým poslancům v parlamentu a varovat je před klimatožalobami a před tím, co na ně hladík zkouší. Ale možná mu křivdím, nechci být nespravedlivý. Určitě je jen přepracovaný a jak pořád mluví o životním prostředí sem a životním prostředí tam, prostě mu to ujelo a vlepil z nepozornosti životní prostředí přímo přírodních zdrojů. Pochopitelné, všichni jsme jen lidé, náprava je naštěstí zcela jednoduchá. Klauzulka o vodě se přidá dostávajícího článku 7 ústavy bez nebezpečné výměny přírodních zdrojů na životní prostředí. Vážení poslanci a senátoři, opravte prosím chybku ministra Hladíka a dohlédněte, aby znění změny ústavy opravdu pouze doplnilo zmínku o vodě a znělo jedině takto. Stát dbá o šetrné využívání přírodních zdrojů, zejména vody, a o ochranu přírodního bohatství. A pro případ, že by poslanci a senátoři byli plně vytíženi mezinárodní politikou, váženým čtenářům doporučuji jim toto důležité sdělení připomenout dopisem či alespoň e-mailem, až přijde Hladíkova novela ústavy na pořad dne. Od toho tu máme odok. Po delší době opět přichází Josef vohnout. V kleštích politického marketingu. Česká republika se nachází v krizi, ale naše vláda našla naprosto neotřelé řešení. Postavila se tomu masivní, ale masivní plakátovou kampaní, kde sám předseda osobně vysvětluje, že jsme na tom skvěle. Navíc nejde o krizi, ale o fantastickou příležitost z vládních elit od světa s jejich neschopností rozlišit, co ještě je propaganda a co skutečnost nese sladké plody. Aktivní blb je horší než střídní nepřítel. Když čtu nebo poslouchám projevy našich vrcholných politických představitelů, mám zcela neodbitný pocit, že pro ně není rozdíl mezi skutečností a virtuálním vnímáním světa. Navozuje to dojem, že opravdu věří tomu, že skutečnost se změní tím, jak o ní mluvíme a jaké postoje k ní zaujmeme. Hlasování můžeme změnit realitu. Možná by měl někdo odvážný pošeptat, že takové věci fungovaly naposledy ve školce při kouzelnických číslech a byl to trik. Sami tvůrci propagandy uvěřili, že není rozdílu mezi přáním a realitou. Dokonce ani když jejich pišně vystačené nosy narazí do tvrdé zdi faktů, tak se na jejich postoji nezmění nic. Naprosto nulová schopnost sebereflexe, reflexe, protože oni mají pravdu a my s nimi musíme souhlasit. Když s nimi nesouhlasíme, že zastáváme lež, což není názor, a nejsme tak hodní znešeného sluchu lepších lidí, protože co? Protože názor dezolátů nikoho nezajímá. Úžasným výsledkem takového uvažování je pak naprosto idiotské pojetí zahraniční politiky státu založené na momentální náladě nebo pocitech členů vlády. Dokonale způsob tohoto uvažování předvedla soudružka Černochová v reakci na jiný názor ostatních zemí a vyzvala k vystoupení z OSN. Dovolím si poznamenat, že tahle soudružka dlouhodobě vede spekarovou Pekarovou žebříček festivalu Debilit. Máte jiný názor? Jste prohnilí a špatní, vždyť hlásáme pravdu a tak nemůžete být proti. Buď s námi souhlasíte, nebo se s vámi nebudeme bavit. Tohle možná, že nám funguje při manželských hádkách, ale ne v mezinárodní politice. Svět je docela velký a spousta zemí má na určité otázky různé pohledy. Přestože fandíme Izraeli a Araby obecně nemáme rádi, tak to neznamená, že náš pohled nutně sdílí všichni. Na výsledku hlasování je vidět, jak se náš pohled dostává do pozice menšinového až okrajového. Ne, že bychom nutně museli mít stejné názory jako všichni, ale pokud chceme, aby někdo uznával naši svrchovanost, pak musíme vzájemně ve vztahu s jiným dělat to tež, totiž respektovat to, že někdo může něco vnímat jinak. Těžko můžeme chtít uznání našich názorů po druhých, když členka vlády reaguje jako hysterické dítě. Co teprve bude psát, až jí dojde, že také řada členských zemí EU rezoluci nepodpořila? Navrhne vystoupení z Evropské unie? Nebo si přečte, co píše zelená Gréta, což by mohlo mít za následek opuštění zeleného šílenství? Co teprve ta hrůza, že se Německo zdrželo hlasování? Nebylo by vhodné na Německo uvalit třeba sankce? Nebo takové z Turecko, člen NATO? vystoupit nebo jej vyloučíme. Stupidita takového uvažování je natolik zřejmá, že až s podivem, co soudružka vyvádí. Nehledíme na grošíky. Vůbec tohle pocitové směřování podle momentálního rozpoložení má takové zajímavé dopady do našich životů. Nejdřív jsme se moudře rozhodli, že Rusko nebudeme podporovat svými penězi, a odstřihli jsme se od jejich zdrojů za potlesku dam a pánů z kaváren. Jenže ouha, sny zeleného údělu o nezávislosti na fosilních palivech kapánko pokulhávají za skutečností. Zelený úděl znamená úpadek, drahotu a neschopnost konkurovat na světových trzích, nesouhlasíte. Vzpomínáte, jak dopadla Sri Lanka, která tyhle naprosto bezchybné myšlenky aplikovala v praxi? Nějak zmizela ze zpráv, Myšlenky samozřejmě fungovaly, jen lidi to kazili. Ale jistě chyba byla v tom, že na to nemoudře použili čínské peníze a ne dotace z EU. A pak tu je ještě ta lapálie, že nové zelené technologie chtějí alkalické kovy, případně další vzácné suroviny, které kontroluje Čína. Což je z hlediska hodnot obchodní partner takový, no jak to říci. Není sice úplně zlý a špatný jako Rusko, ale přece jenom ohrožují naše přátelé na Tajvanu. Jak nám soudruh vystrčil, se soudružkou Pekarovou vysvětlili, tak nesmíme hledět na grošíky a dělat politiku podle skvělých morálních hodnot. Abych nechodil kolem horké kaše, ukázali jsme naši morální převahu Číňanům a jasně jim dali najevo, že o jejich zboží nestojíme. Sice to vyvolalo takovou menší krizi, v podstatě banalitu, že nejsou léky, které jsme předtím odtamtu vozili. Ale léky, to je taková drobnost, prostě budou na příděl, jak prohlásil po jeden a půl ročním řešení krize soudruh válek. Evropské hodnoty a náš pevný postoj za to stojí. Nějaké léky, koho to zajímá. Co čučíte, jak telena nová vrata, dezoláti. Stejně věříte, že farmaceutické společnosti jsou zlo, takže léky na příděl vám vadit nebudou. Důležitý je plakát u hlavní silnice, který hlásá, jak skvěle si vláda počíná. Nějak mi to připomíná komunistické doby s plakáty s krásnými, zdravými, sitými, spokojenými a mladými lidmi, hledícími vpřed do zářné budoucnosti. Když člověk zkouzl očima z obrazu, tak viděl jen omšelost. Řešení je tak snadné, koupíme jinde. Jsem jen dezolát nenabízející řešení a takto to soudruzi pěkně vyřešili za mě. Protože Rusko je mordor horší pekla, tak ruskou ropu ani plyn už nebereme z Ruska. Jak prohlásila soudružka Pekarova. Správně. Jenom nějakým podivodným řízením osudu prudce zbohatl Azerbajdžán, což mu umožnilo vyzbrojit armádu a přivlastnit si náhorní Karabach. Jaká náhoda? Rozhodně si nemůžete myslet nic o zprostředkování prodeje ruských surovin, to by byl příznak dezoláckého názoru. Muslimská vojska vyhání občany pro západní Arménie z jejich sídel, což je samozřejmě vina Ruska, protože mělo Arménii ochránit, i když ta říká, že nechce mít s Rusy nic společného, prostě když se kácí les, tak lítají třísky. Takže jsme se zbavili odporné závislosti na Rusku, co nám své suroviny prodávalo levně za čísla, co jsme si natiskli v počítači, kterým říkáme euro. Ty eura pak nechávalo v evropských bankách, které je používali k investicím do evropského průmyslu. Naprostý amatérismus a ohavně nemorální. Ale naštěstí blízko Evropy máme další zdroje ropy a plynu. Proto je mnohem lepší, než být závislý na Rusku, kupovat ropu od arabských monarchií za dolary. Jejich vládcové jsou v podstatě samé lirické osobnosti skládající verše a rozhodně nemají ani nejmenší požadavky na politické směřování jejich odběratelů, kteří jsou na nich závislí. Zcela určitě by nikoho ani nenapadlo dávat do souvislosti přistěhovaleckou muslimskou vlnu do Evropy, výstavbu mešit a obecné pronikání islámu v posledních desetiletích s tím, že západní Evropa je závislá na dodávkách surovin z muslimských zemí. Rozhodně v tom žádná souvislost není, to by přece v české televizi řekli, ne? Taky bych nehledal žádnou souvislost mezi nově vzniklou závislostí České republiky na libovůli nových dodavatelů s podpisem imigračního paktu ministrem Jakušanem. To je čistá, ale naprosto čistá dezinformace, že tohle jsou důsledky odstřížení se od ruských surovin. A ustoupení požadavkům zemí zajišťujících přepravu těchto surovin z nových zdrojů přes jejich území. Když k tomu připočtém pomluvy, že si země Magrebu prostřednictvím vystěhovalecké vlny do Evropy částečně vyřešily problémy se svými duševně chorými a těžkými zločinci, tak je síť dezinformací úplná. Kdo si myslí, že to spolu nějak souvisí nebo že je to pravda, tak musí být nutně ruský agent. No a pak nám do téhle idylky zasáhla válka v Gaze. Ani náznakem bych si netroufnul tvrdit, že příliv peněz za ropu a zemní plyn do arabských států nějak souvisí se záhadně rychlým rozmnožením sil a výzbroje palestinských povstalců. Ne, ani na to nemyslete, odkud jsou ty zbraně. Kde pak? To tvrdil Putin, takže je jasné, že jde o ohavnou lež. A teď baborať. Podporou Izraele si rozhodíme vztahy s arabskými státy, ale s pohledem na naše přirozené zájmy nemůžeme být proti Izraeli. Takže další zdroj surovin se ztrácí v nenávratnu, což došlo i Lipavskému, který na české poměry velice opatrně našlapuje. A to je co říct. Planeta je velká, stačí se podívat kousek dál. No ale to nic není, to je jenom drobnost. Snad najdeme jiný zdroj, planeta je přece dost velká. Naším génium stačí pohled na mapu a je to. Máme tu Afriku. To by vás nenapadlo, že? Nicméně tam jsme to kapku rozhodili reakcí na převrat v Nigeru. Mimochodem, všimli jste si, jak rychle tento stát zmizel ze zpráv, protože ta vláda, co padla, byla prozápadní a ta nová je taková inu jiná, než by si Francie přála. Vojenský převrat byl právě reakcí na tlak Francie a potažmo západu. Ukázalo se, že velký vliv získává v Africe Rusko a Čína. Pamatujete si, jak se naše média smála neúspěchu ruské politiky v souvislosti se samitem Afrika-Rusko? Tak trochu se ukázalo, že to zas takový neúspěch nebyl. A co myslíte, když za těmito státy přijdeme, že bychom rádi ropu? Co se asi stane? Stačí, aby se vyslanci Číny nebo Ruska trochu zamračili a prohlásili, že by to komplikovalo vztahy s nimi. Vím, že s tou naftou nejde o Niger, ale o Nigérii, ale ani ti si nemohou dovolit ignorovat zájmy zmíněných zemí, zvláště po názorné ukázce, kdo z koho u sousedů. Ochota afrických států něco nám dodávat bude rovnat výši peněz, kterým za to nabídneme. Levné to rozhodně nebude – a oni počítat docela umí. To se ani nezmiňuju o požadavcích, co mohou mít země, přes které musíme vést obchodní cestu. Náš zámořský bratr nejmocnější má teď trochu jiné starosti než nějakou zemičku, kde si v Evropě. Ty dvě letadlové lodi ve středozemním moři celkem jasně ukazují priority Spojených států. Nám to ale zase názorně předvádí, co znamená lokajská politika. A jaké jsou její důsledky? Ale nepropadejte malomyslnosti, to přece nevadí. Však je tu ještě Venezuela se svými zdroji, jenže Ouha. Tam byla taková ta lapálie s prozatímním prezidentem, který se pokusil provést převrat s podporou Velkého bratra, a my jsme ho bezvýhradně podporovali. Jenže ta lidová revoluce se tak trochu nepovedla díky pomoci Ruska Madurově vládě. Takže nějak nevím, zda nám vláda ve Venezuele bude nějak zásadně nakloněna. Pro boha autore, co to meleš o Venezuele, když tady máme Norsko? Inu, Norsko, tak to se připojilo k dohodě předních světových producentů o koordinovaném omezení těžby ropy. Takže je celé žhavé investovat do nových nalezišť, aby pokryl naši spotřebu. Zvlášť když se předpokládá, že masivní produkce z norských nalezišť může uspokojit až 7 spotřeby ropy v Evropě. Opravdu celých 7 Přičtěte k tomu, že norský Equinor, státní těžební podnik, se cítí být povinen chránit klima a proto bude investovat stále větší objem prostředků do obnovitelných zdrojů. Navíc otevírání nových vrtů, které by zvýšily těžbu norské ropy, je dlouhodobě sporným bodem mezi stranami v norské politice. A už v roce 2019 se prosazovalo omezení těžby. Řečeno česky, Norsko není připraveno a ani nemá kapacity na pokrytí evropské spotřeby. Nou, výborně, hodnoty zvítězily a liptardi narazili do zdi reality. Bohužel v tom nárazu se vezeme s nimi. Když se při formulaci zahraniční politiky nevezme zřetel na skutečnost, že suroviny kontrolují státy s národy, které našim hodnotám zrovna nefandí, tak to ani nemůže dopadnout jinak. Tenhle pocit liptardů, že mají ve všem pravdu, jim diktuje dělat jeden nesmysl za druhým. Malé země jsou proti našim úžasným nápadům. Aha, no tak je zbavíme práva veta, stejně tomu nerozumí, akorát nám to kazí. Ale naštěstí vláda má lék na všechny potíže. Republiku zavalila krásnými plakáty, které říkají, že je vše v nejlepším pořádku. To se mi ulevilo, protože podle toho, co píšu nahoře, by to vypadalo, že jsme v... příležitosti. Dnešní závěrečný komentář obstará Jindřich Kulhavý. Šílenec a bohyně války v jednom. Ministrně obrany Černochová je unikátní ukázkou toho, jak jde drancovat národní rozpočet. Sama je fanatickou příveženkyní amerického stylu světovlády a hysterickou odpůrkyní Ruska a obdivovatelkou všeho, co zabíjí. Nechuť podílet se na mírovém řešení jakýchkoliv konfliktů doplňuje arrogantním chováním k podřízeným a neustálou touhou válčit. Bůh Ares ji považuje za svou dceru, Jejíž výchově dal ze sebe vše. Černochová za krátkou dobu ministrování prosula řadou výroků svědčících o její agresivitě. Když ukrajinská raketa zasáhla polský traktor, chtěla spustit mobilizaci. Zapomenout nelze ani na tank na dálkové ovládání, skrytý v její kabelce. Nyní prohlásila, že by Česká republika měla okamžitě vystoupit z OSN protože většina států v této organizaci združených vybídla k mírovému řešení na Blízkém východě. Po Václavském náměstí se promenádovala s izraelskou vlajkou ignorujíce skutečnost, že díky izraelským zbraním umírají tisíce palestinců. Ne, že bychom byli jednoznačně na jedné z válčících stran, ale uvědomění si toho, že mezi zabitými je mimo mnoha bojovníků také hodně dětí, a to na obou stranách, násnutí k zamišlení. Nevěříme jednostranné propagandě. Vzpomeňte si na masakr v ukrajinské buči, ze kterého nakonec vyšlo najevo, že jsme byli svědky solidní ukrajinské estrády. Ostatně i na Ukrajině umírají zbytečně lidé. Od roku 2014 především rusky hovořící a k Rusku hlásící obyvatelstvo na východu Ukrajiny Později také i přes dosavadní obrovskou ruskou toleranci a opatrnost řada civilistů na ukrajinské straně. Válka je prostě taková a každá generace, která se jí vyhne, musí být vděčná. Ministerně obrany, či spíše války, je však skálopevně rozhodnuta zatáhnout Českou republiku do jakéhokoliv konfliktu, a to za každou cenu. Nákup předražené techniky pro naší zemi nepotřebnou se stala smyslem jejího života. Letadla F-35 jsou kritizována ze všech stran s výjimkou té vládní. Přestože je stát na huntě a nedostává se mu peněz na školství, zdravotnictví, na důchody či na sport a kulturu, Černochová chce 24 letadel páté generace, jejíž pověst je však mnohem horší než ruských strojů. To není zdaleka vše. Přibýt mají BVP švédské výroby a další technika stovky miliard tvořící nadměrný schodek rozpočtu tak mizí v kanálu. Přitom ani stíhačky, ani BVPčka, bojová vozidla pěchoty naše občany neochrání. Není totiž proti komu. Je jisté, že by v případě konfliktu byli pod vedením Američanů a jediným nepřítelem by tak byli Rusové. A s těmi opravdu válčit nechceme. Moskvě by k zásadnímu zničení České republiky stačilo pár raket, proti kterým nemají proti ani spojené státy. Zdá se tedy, že tu jde pouze o obrovský kšeft pro Američany a solidní úlitbu pro vládní politiky. Nám prodávaná výzbor je totiž často až dvakrát předražená proti tomu, jak nakupuje například právě Izrael. Nenasytnost a skorumpovanost českých politiků je historicky známá věc. Zkuste se zeptat Kalouska napadáky. Samotný český občan pseudoelity z pěti koalice nezajímá. Je to až tak zjevné, že musel vzniknout institut Petra Fialy, jehož představitelé v úvozovkách nezištně obhajují kroky vlády. Nenávist vůči Fialovi, Černochové, Pekarové, Adamové, Stanurovi a Bartošovi a dalším je naprosto vyhrocená a oprávněná zároveň. Popularita vlády je téměř na bodu mrazu, a to i přes snahu médií. ČT a seznam šíří totální bludy, mající za úkol pošpinit kohokoliv mimo pěti koalici. Naopak, tu jsou první náznaky o sjednocení ulice a známých tváří z ní. Bude těžké sjednotit mnohosměrnou opozici do jednoho šiku, ale už jen pokus o to je správným počinem. Doufejme, že se jednou dočkáme hmotné odpovědnosti pro politiky a trestů pro ty, kteří se podílí na dancování republiky. Pokud by se to stalo v blízké budoucnosti, Pankrác by mohl být stínovým parlamentem a vládci ze Strakovky, pohybující se v teplákách po celách, by se ven už nikdy nedostali. Bohužel na to ústava nemyslí a máme ve funkcích naprosto neschopné, nezodpovědné, a konflikty vyvolávající jedince okrádají každého z nás. A to je pro dnešek vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání v pondělí ovšem dáli bucha cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.